Ahoj, a já se jmenuji Barbora Riedl-Černíková, jsem pracovní psycholožka a před 5 lety jsem spolu založila společnost SHL Talent Assessment, kde se specializujeme na HR consulting. Zároveň jsem taky psychoterapeutka a máma 2 malých dětí. Dneska jsme si povídali o tom, jaký všechny psychologické metody se dají využít v náboru a zároveň, co jsou největší chyby v náboru z pohledu zaměstnavatelů, ale třeba taky i z pohledu zaměstnanců a jak se dobře na takový pracovní pohovor připravit. Moje takové jako téma vedle té psychologie práce a organizace je syndrom vyhoření. No, takže do toho bychom taky mohli se jako ponořit, ale vnímám, že to je vlastně jako téma, který je ještě jako hodně jako samostatný. Jo? Ale z hlediska toho syndromu vyhoření opravdu hodně, mnohem více o tom teďka mluví a myslím si, že ta generace, která jako teďka nějak nastupuje na ten pracovní trh, tak těhle z těch věcí si je jako velmi vědomá a vlastně nechce platit jako příliš vysokou cenu za kariéru. To zdraví už za to prostě nestojí. Já jsem tohle z toho vlastně taky zažila v minulý práci. Jsme měli vyloženě jako workshopy na to, jak se vyvarovat syndromu vyhoření, kde do nás hustili, že když toho na nás bude moc, tak prostě máme přijít a říct to a řešit to, protože se stalo, že jako rekordní počet lidí odešel jenom kvůli tomu syndromu vyhoření, že prostě si toho nabrali tolik. A ono to je vlastně i jako součást toho, že jako z právního hlediska by práce vás neměla jako poškozovat, jo? A neměla by poškozovat vaše zdraví. A málo se ví, že do toho zdraví i z toho právního hlediska patří právě i to mentální zdraví. Jo? Takže v rámci BOZP máme pokrytý to, abyste nešahala do zásuvky, aby na vás nespadla polička a tak dále. Ale už se tolik nepokrývá vlastně ten stres. Jo? Ale vlastně zaměstnavatel je zodpovědný i za tohle, aby vlastně vás nějak jako extrémně nevyždímal. A s tím teďka jako hodně souvisí i ten případ té vlastně sebevraždy státního úředníka Jakuba Šepse. Myslím si, že to se dostalo asi 2 měsíce zpátky, kde se to vlastně jako ukázalo v takový jako plný šíři. Jaký to vlastně má dopad? Negativní samozřejmě. No. Dobře. A my jsme teďka probrali vlastně tu stránku toho zaměstnavatele. Ale mě by zajímala ještě ta stránka toho zaměstnance nebo potenciálního uchazeče teda o práci. Samozřejmě na internetu existuje fůra typů, jak napsat motivační dopis, jak napsat životopis. Je za vás něco hodně specifického, čemu by se ten uchazeč měl věnovat nebo naopak vyvarovat? Už přímo jakoby během toho pohovoru, myslíte? Myslím ještě před tím pohovorem, co se těch životopisů týče, motivačních dopisů. Já třeba jsem se teď setkala s tím i doma, i ve škole nás právě vedli hodně k tomu, že když posílám někam životopis, musím poslat motivační dopis, bez toho to nejde. A teď narážím na to, že vlastně spousta lidí ty motivační dopisy ani neposílá. Tak jako jak tahle část může ovlivnit ten výběr? A taková jako myšlenka, která mě první vytanula, je, že nejenom, že spousta lidí je neposílá, ale spousta rekruterů je ani nečte. Jo? A já vnímám motivační dopis jako přežitek. Myslím si, že jsem, ale taky vnímám, že je rozdíl mezi motivačním dopisem a nějakým jako průvodním odstavcem, který jako posíláte. Jo. V momentě, kdy posíláte někam životopis, tak si myslím, že je jako moc fajn tam napsat dobrý den, mám zájem o pozici XY a posílám vám tady v příloze svůj životopis, neváhejte mě kontaktovat. Jo. Ale to si nemyslím, že je motivační dopis. S příchodem AI na scénu vlastně se stalo to, že spousta těch motivačních dopisů byla napsaná umělou inteligencí. Tím pádem vlastně přestalo to dávat jako smysl. Jo. A protože jednak se to nečte a je to vlastně jako zbytečná časová investice. Jo. Zároveň lidi, kteří to třeba takhle dělali, tak se potom ten důvod, proč to třeba dělali, byl i ten, že neuměli tak dobře česky, tak vlastně poprosili tu AI o pomoc. Jo. A ve své podstatě za mě to je jako super ukázka toho, jak si můžete jako pomoct, pokud děláte nějakou činnost, která vlastně není úplně smysluplná, kterou vy můžete outsourcovat, super, jako pojďme do toho. Jo? A pak se ukáže, že třeba to je přežitá část toho pohovoru nebo náborového procesu.
Takže já si myslím, že motivační dopisy potřeba nejsou. Nějaký průvodní odstavec mě přijde fajn, i abyste prostě ukázala, že to, že neposíláte vlastně ten svůj životopis v 10 skrytých e-mailových adresách. A zároveň si taky myslím, že dneska právě se už i hodně těch jakoby požadavků na nějakou pozici děje právě třeba přes LinkedIn nebo podobně. To jsem se chtěla zeptat, jakou roli vlastně v tom náborovém řízení teď hraje LinkedIn? Obrovskou. Obrovskou, jo? Nebo i třeba vlastně personální agentury, který ty lidi vyhledávají. Ale myslím si, že jako to, co je dobrý určitě si ohlídat, je mít jako aktualizovaný LinkedInový profil, tak aby tam byla a profesionální fotografie, pokud chcete mít fotku. Pokud jako nemáte fotku, která by byla jako adekvátní pro pracovní prostředí, tak je lepší jako nepoužít, jo, než tam posílat něco jako v plavkách nebo z party, jo, a taky, že jsme jich pár viděli. Takže určitě si myslím, že mít jako aktualizovaný LinkedInový profil, být si rozhodně vědomá toho, co jste na kterých pozicích dělala a na co jste vlastně jako pyšná. Jo? To znamená, jaký jsou vaše nějaké největší úspěchy. Jo? Je to něco možná, co, o čem nechceme, jako, nebo nejsme možná v České republice jako a priori jako zvyklí mluvit. O těch úspěších, ale, myslíte. Ale je to rozhodně dobrý to mít jako a jako předem sformulovaný. A zároveň pokud jste třeba člověk, který bývá nervózní při takových příležitostech, tak doporučuji třeba jako zkusit 2-3 pohovory na nečisto. Že víte, že třeba vám o tu pozici tolik nejde. A pak když jde člověk na pozici, o kterou mu fakt jde, tak už se cítí mnohem líp, už ví, co má jako očekávat. Jo? A za mě je taky dobrý se zamyslet nad tím, jak já si myslím, že ideální kandidát na danou pozici má vypadat. Jo? A už nám něco odhalí trochu ten inzerát, protože tam jsou nějaké věci, které ta firma požaduje, nebo si představuje, že by ten člověk měl mít. Ale vlastně se zamyslet nad tím, třeba co dělá dobrýho projektového manažera, jo? Nebo co dělá dobrýho asistenta, asistentku. Jo? A zkusit se vlastně podívat na tom, jednak, co z toho splňují, kde jsou vlastně nějaký ukazatele toho, který já tam můžu vlastně dokázat, že fakt mám. Ať už to je něco, co jsem dělala při škole, ve škole, v nějaký brigádě nebo v nějakém jako pracovním procesu, ve kterém jsem byla zapojena. A na to teda potom dát důraz. Přesně tak, přesně tak. Ale taky i očekávat, že na to se bude ten rekrutér nebo hiring manažer vlastně ptát. A teď co mám čekat, na co se mě rekrutér zeptá na pohovoru? Ve své podstatě se může zeptat jako úplně na cokoliv. Jo, samozřejmě neměly by padat otázky jakoby na tělo, otázky typu, kdy plánujete rodinu, jaká je vaše sexuální orientace a tak dále. Ale i tak ty otázky někdy padnou. Jo. Za mě je vlastně jako, už vám to říká něco o té firmě. Jo, že vlastně i ty otázky, které jsou v podstatě ilegální se ptát, takže je dostáváte. Jo? Tady bych byla jako hodně opatrná potom třeba do té firmy jako nastoupit. Jo? Vy máte samozřejmě jako možnost jako odmítnout, tak na tohle to odpovídat a myslím si, že to je jako, jako velmi fér. Padají někdy otázky takový jako hodně kreativní, u kterých jako právě z hlediska té prediktivní validity mám velký pochyby o tom, že vám to nějakou informaci přinese. No. Jo, jako ve smyslu, kdybyste mohla být zvíře, tak jakým zvířetem byste byla? Nebo zažila jsem třeba i otázku, kolik chlupů má pes. Aha. A údajně to má, vlastně ten člověk se ptal proto, aby vlastně jako viděl, jak o těch věcech přemýšlíte, jo? Takže jako, že začnete propočítávat plochu psa, počet chlupů na centimetr čtvereční krát počet centimetrů čtvereční, který asi středně velký pes má. Takže můžou padat i jako hodně kreativní otázky, kdy ten hiring manager nebo rekruter vás trochu taky chce vyvést z nějakého jakoby komfortu a vlastně vidět, jak reagujete na otázku neočekávatelnou a jak vlastně reagujete i v nějakém prostě diskomfortu ve stresové situaci. Či si mě chce takhle otestovat trošku. Přesně tak. Že mu ve finále nejde o tu samotnou odpověď, ale o to moje chování v té dané situaci. Buď, anebo o nějaký mentální proces, který jako budete ilustrovat, jak k té odpovědi dojít. Jo? A pak jsou právě ty otázky takového jakoby životopisního rázu. Jo? To znamená, co jste dělala tady v té pozici, když tady máte v životopise napsáno tohle a tohle.
A pak jsou ty otázky takzvaně kompetenční nebo behaviorální, které jdou vlastně jako do minulosti a ptají se vás po vašich minulých zkušenostech. A vy vlastně máte dávat příklady ze své minulosti. Hmm. Jo? Takže takový příklad by byl, vybavte si nějakou situaci, kdy jste v minulém zaměstnání byla hodně ve stresu a přesto jste odvedla dobrý výkon. Mm-hmm. Jo, a teďka začnete pátrat a začnete to popisovat. Mm-hmm. Jo. A z hlediska toho právě jako nějaký ty prediktivní validity, tady ten typ těch otázek, ten behaviorální má vlastně jako největší prediktivní validitu. Takže jako za mě, za pracovní psycholožku, to jsou jako nejlepší otázky, které vy můžete pokládat. Mm-hmm. Jo. Ale musíte pak jako s nima umět dál pracovat, jednak byste měla vědět, na co se ptáte, proč se pak na to ptáte a vlastně jít ještě pak do hloubky. Uh-huh. Dokážete říct nějaký největší chyby, kterým se vyvarovat u pohovoru? No jich asi taky bude dost, že jo? Ale... Zase z hlediska toho zaměstnance. Z hlediska toho uh-huh. zaměstnance, no. Myslím si, že je jako velká škoda nemluvit o těch úspěších. Hmm. Jo, zkrátka to je něco, na co bychom měli být připravení a není to jako, že se tam jdu chlubit, ale jako já mám v rámci toho pohovoru vlastně úkol nebo cíl se prodat. Hmm. Jo, pokud mi o tu pozici jde. Jo, takže potřebuji taky jako ukázat. Je to i vlastně můj marketing. Jo, takže tohle je jako jedna věc. A druhá věc je myslím si jako chyba. Jako je nešvar, první věc, na kterou se zeptáte, jaký tady máte benefity. Yeah. Jo, je to něco, co jako nepůsobí moc dobře. Mm. Jo, takže je lepší se ptát na něco o té firmě, jo, a pak se třeba zeptat ještě jako na benefity, pokud na to nepřišla řeč. Pokud je to něco, co opravdu potřebujete vědět k tomu, abyste se rozhodla, jestli do té firmy nastoupíte nebo nenastoupíte. A určitě si myslím, že jako chyba nevyužít ten prostor k tomu, abyste se mohla jako na něco zeptat. Mm-hmm. Jo. A teďka vy se můžete ptát na to, kdo bude vaším šéfem, jo, a jak to tam vypadá v tom týmu, jaká je jako, sice vám třeba, jaká je běžná pracovní doba, jasně, ale jak to tam vypadá jako reálně, jo, jak tam spolu třeba, nevím, lidi vychází, co bývá pro ty lidi, kteří tu pozici už dělají, jako nejtěžší, jo, a jak vypadá třeba jako rozvoj, jaký budou vaše rozvojové možnosti, jo, je tam toho velká spousta a myslím si, že je tady dobrý zase myslet na to, že si nevybírá jenom ten zaměstnavatel, ale vybíráte si i vy. Mm-hmm. Jo? V té práci trávíme strašně moc času, takže chci být někde, kde mě to bude nejenom bavit, bude to odpovídat tomu třeba, co jsem studovala a co chci dělat, ale taky, kde tam budou jako lidi, kteří mě budou příjemní, kde bude nějaký jako příjemný pracovní prostředí. Jo? Takže myslím, že je fakt jako škoda a možná to můžeme nazvat i chybou, zkrátka ten čas nevyužít. Dobře. Tak jo, tak já, za mě je to asi takhle všechno. Jsem tady vyždímala vás úplně. Máte nějaký závěrečný vzkaz třeba, který byste chtěla jako ještě poradit těm zaměstnancům nebo těm uchazečům? Něco klidně motivačního? Mm-hmm. Jako za mě to je jít na ten pohovor vlastně s chutí toho druhého člověka poznat a co nejvíce ho užít. Super. Tak já vám moc děkuju. Byl to velmi příjemný rozhovor. Třeba se příště zase potkáme. Moc děkuju za pozvání.